Čau, já jsem Vito, producent, DJ a trumpetista v jedné osobě. Právě se nacházíme na Hradě Hněvín, kde exkluzivně točím set pro soutěž DJ number 1, která mě má odpálit na Ibizu. Zároveň tu 28. pořádáme charitativní event Carpe Diem, na který jste všichni zvaní. A doufám, že se vám set bude líbit, je dělaný na míru, obsahuje vlastní produkci a těším se na vaše reakce a vidíme se v duplexu a potom na Ibize. Mějte se, čus! Perfect. key.